Počkej. Ahoj Honzojku. Ty vole, já bych tady klidně spal, vole. Už jsou 4 ráno, už ale ale kdyby šel Vojta, počkej, to měl v ty vole, já už, ty kravice, počkej, já ti ukážu, kolik je. No, 1:36, vidíš to? ne, vidím, ale jsou 4. Počkej, já ho můžu stát. Pojď, máme to ještě. Pangej, se rozbil, jak jsem se natáhl, když jsem ho házel. Já jsem odpadl, když jsem ho mlátil o zem. Počkej, já ho říznu o strom, počkej, bacha, jdeš dál. Tady je strom. Já ho mlátím. Počkej, bacha, stojím tady já taky. Jau! Dobrý, nech ho bejt. Dalo mi to do držky. Vezmeme si odrazku. Hej, ona lepí ta odrazka. Hej, mám něco s křičem, mám mi to dalo do křičtu. No, s křičtem tady. Tady ne. Tady. A ne. Se tím ne. Ono to přijde třeba, ale... ale... to bolí jako jsem. Jdem dál, neser na to, nech to bejt. Nech to ležet. Uják strom. Vole, houba, vole. Já ti dám, ty houbo. Ještě, že tady... Ty půjdeš. Ještě, že tady nejezdí auta. Ty houbo, vole. Patníka mu boucháme, houbo! Jo, vám půjde za chvíli. Teď se máme jí bejt, už nějak divně smrdí. Hovno, vole, ta půjde, vole. Ale vidíš to, ona furt drží. Smrdí jak svině, vole. Ať se bojíš, jak se bojíš, prostě ona drží jsem. Ale jo, si půjdeš. Koukej se nahoře, kolik jí je. Nahoru, dceru, pojď, ty vole, čum, jaký dám, vole. Houba! Jo! Kde je houba? Sunula se mi. Tady ona. Houba! Dobře, do ní čo? Pojď, ty svině. Ještě počkej. Uj, ta smrdí. Pangejt. Jo, sejdeme jí. Pangejt na ložičku. Ondřej, do toho. Teď si trefil mobil, ale jinak v pohodě. Sorry, já se... Počkej, nech. Hej, nemám něco s tím křištem, je to stejmo také sem. Počkej. Nemám to něco. Máš trošku červený, ale ještě není to tolik, ono to ještě přijde, neboj. Ty vole, já jsem to totiž mrsknul, ale se to odehřelo a úplně to dalo focku. Pojď. Máš tu lepou odrazku, nevím mě! Mám jí za sebe nalepenou. Sama je spodí. Smrdé, vole! Čuráku, vole! Počkej, nešel chudáka. Jaký neho, vole? Promiň, chlapče, žiješ. Za to, vole, že mi dal přes držku, vole. Mě dal taky, koukej, už to mám. Mám odrazku. Už tam mám věc, dobré. Ale fakt to máš furt červený, jenom červený, fakt nic. Se to, to se vyzměne. Ještě si to nezměnilo. Co udělej, co za prach? Takže řek, že už nikdy nebudu pít. Já mám sílu jako prasa, Ale, tak. Bacha, mám to mobil. Až stane, jak ho,